Ahoj, zdravíme vás u dalšího dílu našeho podcastu Zrození Venouše. Víš, že ty vždycky zvedáš tu ruku? A já hlavně dělám tam za tebou tohle, teďko já jsem okej. Vítejte. Ty jsi to udělal i minule. No každopádně, hele, důležitá věc. Dneska barvy. Přemýšlím. Barvy. Přemýšlím jakou. Buď tuhle, nebo tuhle, a nebo se mi taky líbila tahle. Proč to? Jo, tak. Já dělám jakože... Jakou myslíš ty? Možná ta stříbrná, jakože bílá, chápeš? Že jo, mně se taky líbí nejvíc. Taková sterilní. Každopádně. Sterilní jako na toto téma. Na toto téma. Jak jste si určitě všimli, jsme v jiném prostředí. A taky jsme na jiných pozicích. Tak, jsme u mě doma, protože jsme u mě doma a potřebujeme to natočit. Přesně tak. Takže tak. Takže ahoj. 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 Je to tady hodně improvizovaný, kamera stojí na nějakých věcech. Já vám to vyfotím. Svítíme si tady, vyfoť. Já vám to vyfotím, ale teď ne. To nejde? By se mi stoplo nahrávání. Aha. Svítíme si tady lampičkou a ale to je jedno. Je to improvizovaný, ale je to super. Mně se to taky líbí. Hele, můžu začít něco říkat rychle? Ještě bych hrozně chtěl, abys řekl technické informace. Technické informace, k tomu já jsem se chtěl samozřejmě dostat v rámci tomu, co já chci říct. Dobře. My dva bychom vám strašně rádi poděkovali za to, co jste udělali na Spotify, protože já vám to musím... Pořádnej bordel! Prosím vás, já vám to všechno vysvětlím. My jsme podcast vydali úplně nejdřív na Spotify, protože... já prostě nevím, prostě to skončilo. No, protože na YouTubeku se to nahrávalo dlouho. No, to samý na Spotify. Já když jsem to nahrával, tak jsem u toho seděl asi do 2 nebo do 1 do rána. Do 12:30 jsem byl vzhůru. A já ti za to moc děkuju, protože já už jsem spal, abych mohl jít ráno do práce. A já jsem šel zase v 6 ráno do školy, ale to vůbec nevadí, protože já to zvládnu. Já ne. Já tam nesedím do 5 do večera, nebo nevím, prostě... Do 4. No... Do 4:45. 4:45, no, to je jedno. Ještě díl. Pokračuj. To je jedno. Každopádně, prosím vás, proč je v tom deškon tak ještě jako zmatek? Je v tom bordel, hodně velký bordel. Je v tom bordel. Třeba dneska moje sestřenice mi napsala, proč tam není na Spotify náš podcast. No není tam, protože nám ho jakoby smazali, zablokovali. Cituji. Kde je můj venoušek? Vraťte mi ho! Love it. Každopádně důvod je ten, že... Zás v intru máme takovou hudbu, kterou my budeme muset pravděpodobně změnit anebo úplně odstranit, která samozřejmě, na YouTube by to nevadilo, ale Spotify vzhledem k tomu, že je to hudební aplikace, která si velmi hlídá licence, ano, tak nám to stáhli. Takže nebojte se, všechno zase objeví, ale o pár dnů později. Prostě v tom potřebuji dělat pořádek a teď momentálně to nejde. Takže zatímco točíme tady svou epizodu, na Spotify prostě není nic, na YouTube taky ne. Dobrý, jediný, co zůstalo, je jedna epizoda na Hero, kde to je úplně jedno, tam se neřeší licenční nic. Ale já nemůžu nikomu poslat ani zadarmo jakoby odběr, protože tam nemáme ještě ani nastavenou výplatu nic. Takže nic, zkrátka nic, ale na všechno tady najdete odkaz. Takže se vám ještě jednou omlouvám za technické potíže, které se staly. Ano. A doufám, že už to bude jenom lepší. A bude to, tak prostě, jo. Bude to dobrý. Tečka za větou, tečka. Tak. Takhle tomu říkám. Určitě to bude lepší, protože jo. Protože my jsme nejlepší. Mega. Já ještě, abych chvílovi ulehčil práci, já si chci koupit externí úložiště na počítač, abych prostě nějaký SSD disk, abych mohl taky stříhat, protože já nemám dost místa na kompu. A hlavně, prosím vás, já stříhám jako poslední dobou všechno furt. Teď mimo podcast, stříhám videa a stříhám věci do školy a já mám stříhacích programů už jako dost. Ale co se týče našeho podcastu, to mi nevadí. To já jako moc rád se šmykám. 'Cause I know what's good. You know what's good and what the fuck. Yeah. Každopádně asi teda začneme. No, ale ještě než začneme, ty mám jakou specialitku. Pane bože. Já jsem myslel drinks. Můžeme? Jo, máme jakou specialitku. 3, 2, 1.
To je strašně Já debilní. se obávám, že se nám to nepovedlo střihnout, takže to vypadá úplně debilně. Ale máme tady ještě jeden takový máme tady triček. pitíčko, máme tady toníček. Dobrou chuť. Je to nealkoholický. už se na to moc Samozřejmě, těšíme. vůbec nevím, co to je, ale vypadá to tonik. opatrně. Správně, ano. Mám to na pyžamu. Je to kyselý. Jo, ale je to grapefruit, je to dobrý. Je to dobrý, Ale je to kyselý. je to dobrý. A, Takové podezřele dobré. to, že to mám na tom pyžamu. Teď se budu lepit. To nevadí. Takže Nevadí, my jsme často si k tomu nahrají. vzali pití teda. Na zdraví. Toto na zdraví. Toto je oslava Toto je oslava druhého dílu. druhého dílu. A prosím vás, na tom podcastu, na Spotify tam bylo skoro 100 zhlédnutí. Já to beru jako úspěch. Já to beru taky jako úspěch. Na to, že fakt jsme to dali jenom na naše sociální sítě, tak Velký jako, úspěch. a nikdo o tom vlastně jako by nevěděl, tak velký úspěch si myslím. Moc děkujeme. Moc děkujeme. Yes. To zlatíčko. Babičce, jo. Milanci naši. A Dobrý, mám váš hroznou fanoušek je radost. zpátky. Třeba sestřenice mi psala, že se jí to moc líbilo. No. A Je. možná kecá, ale mě to udělalo radost. Takže to Jestli nevadí. kecáš. Klidně lžete, nám to Ne, jestli kecáte. My si vás najdeme. A Každopádně. že my víme, kde Mám jste. něco dát na stůl? Ne, dobrý, já se taky budu mít tady. Jako To takovej, prosím nevylej. jako takovej dekorace. Tak každopádně váš venoušek je zpátky. Venda je zpátky a my vás vítáme teda už asi po 10-50 minutách. Už po 10 minutách skoro. Je to 8 minut. No, Ale skoro. to nevadí. Nevadí, čas to nahradí. dnešní z toho téma- budou třeba 2 minuty jenom. To je Já strašný. vím. Dnešní téma je COVID-19 Karanténa. a karanténa. Prostě jako ohlednutí za karanténou. Tentokrát, hele. Já jsem to pojmenoval pracovně covid, fila karanténa. Já jsem to, no, ale teď jsme A tak karanténa je v covidu, jakoby chápeš. No, ono je Celý to jakoby ono je to covid. ruka v ruce, ruku v ruce. Jde to v ruku v ruce. No. Jde tak. Tak teda mám začít nebo začneš? Klidně začni. Tak já začnu teda. Takže Takže psal První se rok otázka. 2019. Já už jsem to měl úplně v hlavě. jak si pamatuješ, hele, No, já to uvedu takhle. uveď to. Jak si pamatuješ, že začal covid? Co tě napadne, když se řekne, jakoby první věc, co tě napadne, když se řekne covid? Tak a k tomu mám svůj monolog, takže let me speak. Já tě nechám. Takže Nahráváš? nahrávám, nebojte se přátelé, my se budeme kontrolovat. Já taky. Radši. Každopádně, potřebuju svůj plynulý monolog. Takže, co si pamatuju? Většina lidí si bude pamatovat online výuka, já ne. Já si pamatuju konec roku 2019, kdy se to začalo psát ve zprávách a byly Vánoce. Už v tu dobu se to vědělo, už v tu dobu se prostě vědělo. Já si to taky pamatuju na Vánoce. No a já si pamatuju, že já jsem si tehdy pod stromečkem rozbaloval, co to bylo, Xiaomi M9 Lite. Já si to do dneška pamatuju. Seděl jsem, bylo to krásně zabalený a vím, že se tam bavili o tady tom. Pamatuju si to moc dobře. A na jaře, pak hrozně dlouho pauza, jenom se sledovalo, jak to v té Číně se to tam prostě mrská. A pak si pamatuju, jenom když jsme se o tom bavili ve škole a všichni jsme tam začali hrozně šílet, že nás to všechny zabije. Protože už se jakoby mluvilo, jo, strašně. A my jakože, potřebujeme roušky. Takže si pamatuju, že my jsme brali kapesníky, nebo papírové utěrky od umyvadla a dělali jsme si z nich pomocí lepenky jak roušky. A pan učitel nám říkal, no jako pro ten virus to je opravdu jako hračka, ta vaše rouška. Říkám, držu, mě to nezajímá, já mám roušku. A v ten den, to bylo někdy v březnu, nám oznámili, že bude lockdown. Jako fakt? Jo. To takhle rychle? Jo, ještě v ten den si pamatuju, že to oznámili. A Jestli jaký vlastně, jo. ale oni to podávali jako 2týdenní prázdniny, jakože na 2 týdny se zavře škola a že prostě budeme jako fajn a já, ok, dobrý. No, jenomže to nebylo na 2 týdny. My jsme se do té školy nevrátili třeba další půl rok. Jakoby. Chtěl řekl, kdyby oni to nezažili. No tak já nevím, jak to bylo v jiných školách, že já si pamatuju jenom to naší. Takže jenom jako takhle, jakože teda to nebylo na 2 týdny, bylo to ale byl to low-key covid, byl
nebo karanténa byl low-key peak mýho života. Já jsem se to taky docela užil. Jenom na chvilku, pak už to začalo být otravný teda. Ale jako, no, tak já teda řeknu svoji část, jak si to pamatuju, jo? Mhm. Taky si pamatuju, že to bylo nějak na Vánoc. V období Vánoc. Pracoval jsem v kavárně. Tak to radši nechám jenom v kavárně, nebudem tam říkat. Pracoval v nejmenované kavárně. Tak. A já si pamatuju, že se tam o tom někdo zmínil. Jakože COVID-19, blablabla. A jakože že to prostě nemoc teďka světová. A já, co? Já jsem o tom nevěděl. Fakt přísám, že já jsem se o tom dozvěděl až v té práci, nebo na té brigádě. A ten jeden kluk právě, to nevíš, to zabíjí lidi prostě, to je úplně jako šílený. A já, co? To jsem ještě neslyšel, prostě ty kecáš. Vůbec jsem to nevěděl. Po práci jsem volal mamce a já, no mami, prosím tě, tenhle a tenhle říkal, že prostě je tady nějaká nemoc a mamka, ne, to bude v pohodě, prosím tě, jo, já jsem to o tom taky slyšela a to je něco v Číně prostě. No, dejme tomu za... Za 14 dní. Ne, to ne, podle mě tak měsíc to trvalo ještě. Ještě měsíc. Měsíc to tak trvalo a začalo to. Super. Najednou začaly zavírat školy, To nic není. začaly zavírat obchody, všude to bylo ve zprávách. Já jsem z toho byl úplně, najednou jsem z toho byl strašně vynervovaný. Já vůbec. Já jo. A já úplně, ty vole, to je nepříjemný. A ještě já jsem v tu dobu bydlel v Praze, jakože jsem se prostě odstěhoval, jakože jo, začnu žít bez rodičů. No, takže žil jsem tak 2 měsíce, pak se zavřel všechno a já jsem musel být fucking v bytě celý rok. To bylo hrozný. To bylo hrozný. To je fakt Jakoby super. nebylo to hrozný, protože já jsem bydlel s kamarádkama. Bylo to vlastně mega super. My jsme hráli hry a prostě bylo to fajn, ale jakože pamatuju si, že mi chybělo jako jít jako na zahradu nebo tak, víš? Jakože se nemohl snad chodit ani ven, jenom se psem mám pocit, když jsi šel venčit psa. No, oni potom přicházeli s různýma inovačníma záležitostma, No, prostě kdy třeba byl omezení zákaz vycházení po 9. večer. To si taky pamatuju. A já říkám, ale v čem nám to pomůže, když můžu vycházet během dne? No. Kdy jako v teple je to jako nejagresivnější, že jo? A to podle jsi mě. ještě nevěděl. No jo, ale jakoby i tak, jakože já nevím. No, bylo to prostě divný. Jako hrozně zvláštní způsob jako přemýšlení, jako. No, každopádně si pamatuju, že to bylo furt takový, no, nevím. No a nějak, tyjo, už si moc nepamatuju. Pamatuju si, že jsme se začali kupovat roušky, že se nedali vůbec sehnat, kamoška někde sehnala. Doteďka mám ty balíky roušek, jo, jako všechny jsem je nevypotřeboval ani. Yes. Že jsme neuchodili ven, že jo. No a ale pamatuju si, že už jakoby mamka furt říkala, jo, to bude dobrý, jakože chill, ale ona jakoby pracuje v nemocnici, jo. A já si pamatuju, že jednou prostě jsme si nějak volali a já jsem říkal, no tak jako víš co, ono to vypadá jako, už jsem byl docela v klidu a říkal jsem, no ono to vypadá jako, že jenom strašej, že prostě to bude dobrý a mamka, no jakoby, jako ono už je to blbý i v té nemocnici, jako že už byli i jako ty zaměstnanci docela takový, jako, že prostě viděla, že fakt ta nemocnice je narvaná těma lidma, který nemůžou dejchat a bylo to takový úplně crazy, jakože bylo to docela strašidelné. Teď mi neježdí úplně husí kůže Mě z taky. toho. Iu. No a já si pamatuju, že mi to hrozně připomínalo Hunger Games. Jak se všechno zavřelo. To je ten TikTok. Jo. To jste neviděli. Já jsem natočil mega super TikTok o tom. Každopádně, si pamatuju, že to bylo jak v Hunger Games, že se všechno zavíralo a všechno se zakazovalo. A já jsem byl úplně, to je divný. Bojím se. To je mi jako podestřeli celý. Jo a nejhorší věc, Na kterou světě. si pamatuju, že to mě jako fakt bylo hrozně líto a že už jsem si jako fakt říkal, ty vole, bojím se, když jsem měl narozeniny a já jsem byl furt v tom bytě a naši za náma přijeli a jenom jakoby nechali u dveří jakoby věci a odjeli, prostě jenom jsme na sebe zamávali přes dveře. Protože mamka pracovala v té nemocnici, že jo? Tak to, a já jsem měl prostě narozky a jakože, That's really sad. to bylo smutný, no. Oh my god. A všichni jsme měli roušky, bylo to takový divný. No.
No, jako hele, ono zpětně je to fakt scary, strašně scary. Já to A zpětně právě nevidím tak negativně. já to vidím, jako já jsem to předtím vnímal, jakoby ještě, jako já teprve teď, že jo, dospívám a věci začínám vidět jako víc realisticky. A dřív jsem to viděl jako hrozný volno a hrozně fajn jakoby pobyt. Tak my jsme to taky viděli jako volno. No jo, jenomže tak jako ty jsi měl nějakou fázi, kdy ty ses jako něčeho bál. Mě to vůbec neděsilo. Mě to bylo úplně jedno. Já jsem se toho bál tak jako napůl, jakože jako bylo mi to nepříjemný, ale jakože bych to nějak jako dramatizoval, jakože se fakt Ale bojím, to ne, ale prostě tak jako mě třeba já jsem Chvilku jo. Já byl mega spokojený. Já byl v pohodě. Víš, jako mě Já to vůbec taky, nezajímalo. protože jsem nemusel chodit na vejšku. Ale mě to vůbec nezajímalo, prostě. Na Jako vošku. No, jo, hlavně. Ale já si pamatuju, že jako co se třeba těch rouček týče, jak nebyly k dostání, Nebyli, no. tak my jsme je šili. My jsme Nebo ušili třeba, naši taky. mohli bych třeba 800, jako já nevím, strašně moc jsme jich ušili. A šili jsme je pro hasiče, do nemocnic, do různých... Nahráváš? Jo, nahrávám. PTSD. A fakt jako úplně crazy as shit. A vlastně my, jak jsme byli všichni jako spolu, tak mě nic jako nescházelo. Jo, že jako we were doing well, ale jakoby přemýšlím, jestli něco... Jakože by mě něco fakt tak jako třeba vyděsilo, nebo že by mě něco jako to, tak ne, protože já jsem jako byl na venkově, jo, takže já se tady přiznám, já jsem vycházel ven kdykoliv jsem chtěl, mě to vůbec nezajímalo, prostě ne. Jako pak přišlo takový, co mě přišlo hustý bylo, jako když nám zakázali jezdit a chodit mimo okresy a potom kraje a no hlavně ty okresy byly scary, jakože nás jako pořád to, jako tak jako skličovali furt, jakože nás zavírali jakoby víc a víc, což bylo scary, to jako už jsem byl takový, že mě za chvilku zavřou doma, jakože... Taky, že zavřeli, ale jakože mi řeknou, že nesmím vyjít z baráku, jako vůbec. Jako lidi v Praze, dobrý, chápu, na venkově v žádném případě. No, jakože vycházel jsem ven, pak přišla éra, kdy jsme sbírali ministry zdravotnictví jako Pokémony. No, já jsem chtěl říct jenom to, že Promiň. nás ta karanténa zasáhla hned na začátku, protože moje kamarádka, se kterou jsem bydlel, jela s tím taxikářem, který byl první nakažený. A přišel nám e-mail. To si děláš Přišel nám e-mail, že musíme být doma. A my jsme byli její kontakt, takže jakoby, že jsme byli v kontaktu. Takže my jsme museli být doma, no. Teda, myslím, že jsme byli doma. Počkej, to si ze mě děláš srandu. Takže byste měli fakt jako štěstí. No ona měla karanténu, jakoby, a teď já nevím, jestli ona nás dala jako... No tak já logicky, myslím, když že jste asi bydleli jo. spolu. Asi tak jo, asi no. určitě, Takže no. jsme byli jak 2 týdny doma prostě. Jsem měl za štěstí, no. No, ale jinak jakoby vlastně to bylo na nic, protože já jsem byl rád, že nemusím chodit do školy, ale na druhou stranu mě to hrozně vadilo, protože já jsem studoval interiérový design a my jsme prostě potřebovali konzultovat. A konzultovat něco přes internet To je šílený, bylo no. strašný, protože já jsem učitelce, jakoby, nebo profesorce, jakoby, konzultoval jsem s ní jeden výkres a furt jsme si nerozuměli, furt ona, ne, tady to ale vůbec nemáš a já, kamo, koukám na to tady, teď, jako mám to tady, je to tady zakreslený a ona, já to tam nevidím. My jsme po půl hodiny zjistili, že každý koukáme na jiný výkres. To je blbý. To bylo hodně blbý. A úplně mě to štvalo, že prostě jakoby zrovna v tomhle tom to bylo fakt blbý. No to nepraktický. Že to bylo strašně jakoby zdlouhavý a takový nudný a nebavilo mě to. A pamatuju si, že vlastně na těch přednáškách já jsem normálně, buď jsem vařil, jestli pamatuju, když mě jednou, nebo mám tě nechat mluvit teďka? Řekni to. Dobře. A já mám takový storky, že pamatuju si, že jednou jsem usnul u dějin. Normálně týpek tam vyprávěl něco. Já si pamatuju začátek a pak si pamatuju, jak mě probudilo. Tak a uvidíme se, nebo uslyšíme se příští týden. A já jsem prospal celou tu hodinu. Takže to bylo docela blbý. No. Potom, když jsme měli nějaký, já už nevím, co to bylo, technologie asi, nebo něco takového, tak ten učitel nás vždycky jakoby, furt se jako nás na něco ptal a já jsem v tu chvíli vždycky
jsem na jeho hodině vařil. Protože on to měl tak okolo oběda, tak se mi to tak jako hodilo. Tak já jsem tam něco to a on vždycky, Jakube, můžeš mi to říct? A já, a teď tam bublaly ty vajíčka. A já se omlouvám, jsem neposlouchal teďka. Já jsem se neozýval, když jsem nevěděl, já jsem dělal, že tam nejsem, jakože se mi to seká. Jako párkrát jsem udělal, jakože, že mi to vypadlo. Já se teď bojím tady přiznat k všem věcem, jako no. Možná jednou, teď nevím, jestli jsem to udělal nebo ne, spíš ne, ale pamatuju si, že jsem to chtěl udělat, že jsem prostě chtěl říct, jako že mi vypadl internet a prostě to vypnout, odhlásit se z z těch Teamsů nebo co to bylo a prostě tam nepřijít a napsat učitelce, že mi vypadl internet nebo něco. Tak. A teď já vám tady všem... Nevadí, když se vezmu Nevadí, tak já počkám. Tak jo. Takže jsme zpět, takže můžeš povídat. Jo, takže přátelé, já jsem online výuku totálně ojebával. Zdravím všechny z mý základky a chci vám jenom říct, že jsem vás všechny vždycky slyšel, nikdy v životě mi nevypadl internet a už vůbec se mi nikdy nerozbila kamera. To jsou 3 věci, co já vám chci říct. Pokud jsem to tam říkal, lhal jsem. Ale vy už s tím nic neuděláte. A oni, bereme vám vysvědčení ze základ. Nikdy. Každopádně, přátelé, na co jsme přišli? Vždycky, když jsem třeba nechtěl na nějaký hodině bejt, nebo jsem se chtěl vyhnout nějaké debilní otázce, tak my jsme přišli na to, že když jakoby odejdeš z toho na Teamsech, když, nevím, jestli to jak je dneska, protože nás nedělejte to. Já vás... Že už nejsou. Jsou Teamsy. Online hodiny. Nejsou, ale kdyby někdo měl nějaký meetingy, tak kdybyste se někdo chtěl ulit z meetingu, tak to nedělejte. Já vás varuji, já vás zásadně varuji. To je Ester. Shoutout tu Ester Kočičková. Já ji zbožňuju, já ji fakt zbožňuju. Je mimořádně vtipná. Mimořádně vtipná dáma. Přátelé, když jste klikli na odchodový tlačítko, jakože jste chtěli odejít z hodiny, tak to nám vždycky psalo. Uživatel odchází. Vždycky. Ale když jste si vypli Wi-Fi, tak tam nebylo napsáno uživatel odchází, ale vaše okýnko jenom jakoby stmavlo a pak po chvilce odešlo. Takže my jsme přišli na to, jak odcházet z těch callů. My jsme přišli na to, jak odcházet z těch hodin, aniž by bylo vidět, že jsme odešli schválně, ale jenom se vymluvit na to, jakoby, že nám vypadla Wi-Fi. Nikdy v životě mi Wi-Fi nevypadla, my jsme měli Wi-Fi mega silnou v tu dobu naštěstí. A samozřejmě vždycky to bylo jakoby, vždycky jsme se jako dohodli, že třeba tak jeden člověk z té hodiny jako může vypadnout, jo. No, tak jsem to dělal, takže jsem odcházel z hodin, protože mě to nebavilo. Nebo, dobře. Chápu. Jakoby... Já jsem tam ty hodiny byl a nechal jsem si to prostě zaplít a úplně jsem na to kašlal, jo. Třeba na matice jsem seděl, protože ta pančelka si kontrolovala potom... The lady si kontrolovala, co jsme pak udělali. No, to je blbý. Ale na zbytek jsem fakt jako... Takže takže to jsem dělal. A teďko ohledně toho spaní, jo. Mně se párkrát stalo, že my jsme začínali vždycky třeba v 8:30 a mamka jela učit, mamka taky učitelka, tak mamka jela učit jakoby do školy, že jakoby používala školní počítače, což oni mohli. A ještě k tomu tam měla materiály a tak a vozit si do všechno domů, to jí vydrželo chvilku. No a mamka mě vždycky probudila, že jako hele, za půl hodiny máš výuku, takže jenom abys byl ready. No samozřejmě já jsem několikrát usnul a probudil jsem se až třeba jako v 10, že jo. A takže mamka mě vždycky jako budila, že jako prostě, to je jedno. Každopádně to, že jsem zaspal, neřeším. Je mi to úplně jedno. Ale když jsem usnul během té hodiny, tak jednou nebo možná 2krát se mi stalo to, že jsem se probudil a ten hovor trval třeba 4 hodiny. Už. Takže já jsem byl sám? Jsem byl sám. Takže... Jo. No, tam zůstaneš sám, nebo aspoň v tu dobu to šlo. A pamatuju si, že prostě jsem tam zůstal a ten hovor trval asi 4 hodiny. A já... No, takže
Takže to bylo taky Vtipně fajn. by bylo, kdyby tam ta učitelka furt povídala něco. Jakože Jako, by si myslela, že jsi tak pilnej a že jo, že... se chceš učit víc a víc. No, ne, vůbec. Ale jednou se nám teda stalo, že my jsme občas dělali to, že jsme se na těch hodinách sešli. A to byla taková blbá učitelka. My jsme se na těch hodinách sešli jakoby to neříkej. se vůbec nikdo neví, o kom mluvím. A my jsme se na těch hodinách sešli třeba dřív a povídali jsme si tam, když se připojila učitelka. To je hezký. Ona tam přišla jednou a vyhodila nás a my už jsme se nemohli připojit. Ona, co tady děláte? A ona nás vyrazila z toho hovoru a já... Co je? Ona nás prostě... Proč? Já nevím. A my jsme to pak řešili. Jakože, protože my se nemůžeme připojit jako do toho hovoru, protože vy jste nás zablokovala. Ona, no já nevím, tak to neřešte, jak tam nechoďte. A já... To je dobrý. Tak, Se vyplatilo povídání. Vyplatilo se to. No, takže tak. A ještě pustím ke slovu. Ne, v pohodě. My jsme to měli tak, že jsme měli ten rozvrh jakoby tak jako zajímavě udělaný a 1 hodinu jsem měl s takovou paní učitelkou, kterou jsem měl fakt jako na háku. Jako jedinou učitelku jsem jí fakt měl na háku. To je hezký. Jako i ve škole. To byla paní učitelka na Neříkej. druhý cizí jazyk, Ok. který mě smrtelně nebavil. A takže mi vůbec nevadilo, když se stalo to, že já jsem tam měl třeba, nevím, 3,5 hodiny pauzu mezi hodinama a já jsem samozřejmě dělal to, že jsem se šel třeba projít do lesa, protože proč ne? A jednou jsem úplně ztratil pojem o čase a zjistil jsem, že já jsem zapomněl na to, že mám hodinu. No takže jsem se hodiny samozřejmě nezúčastnil, bylo mi to úplně jedno, protože byl s tou paní učitelkou, takže já jsem byl v pohodě. Chápu. No, takže to jsou taky moje příběhy a ono jich je strašně moc těch příběhů, jako co se online výuky týče. Jakože jsem třeba celou online výuku prostě hrál Roblox, to taky jako... Já si vlastně, Já si nepamatuju úplně všechno. já si jakoby upřímně, já mám covid hrozně v mlze. Já ho vidím před sebou, úplně. Já moc ne. Já si pamatuju, že za náma jezdila kamarádka. My jsme byli 3 na bytě a ještě jedna. Was that illegal? Oh, Maybe. maybe. No a ještě za náma jezdila kamarádka a vždycky přivezla hrozně moc her. A my jsme prostě hráli. A hráli jsme toho strašně moc, že si pamatuju, že jsme hráli, koukali jsme na filmy hodně v tu dobu. To je pravda. Kamoška měla promítačku, tak oni jsme občas koukali. Jsme jí dali k narozkám. A to bylo možná už během covidu, že jsme jí to dali až... Já už si to nepamatuju. Ale pamatuju si, že to bylo takový vlastně hrozně klidný období pro mě. Až na ty nervy, jakože jsem se bál chvilku prostě, že umřu třeba, nebo... Hezký. Well, To je moc hezký. ale vlastně to bylo hrozně takový fajn a bral jsem to takové jakoby, že nám vlastně ten svět dal jako takový klid všem. Ne všem, ale jakoby, já se omlouvám, že říkám furt jakoby, já jsem si toho všem už v tom minulém díle a říkám to fakt často, takže já se budu snažit To je to v neříkat. pořádku. Mně to v vadí, pořádku. mně se to nelíbí. Vážení, to je v pořádku. Je to v pořádku, ale mně se Ale to nelíbí. povídej. No prostě to bylo takový fajn, že vlastně všichni si odpočinuli, ale myslím, že to hodně zhoršilo mentální zdraví všem. Jo. Ale, Ale myslím, že to je zase ještě, pardon, promiň, ne. myslím, že to je tím, jak hodně lidí by byli sami, ale ještě víc sociálníma sítěma. Že jsme se, jakoby navykli jsme si na nich být hodně často. A já jsem teďka koukal na nějaký video a dával to mega smysl. To neříkali teda v souvislosti s covidem, ale mně to tak přijde. Že vlastně jsme začali hodně koukat na krátký videa a tak to tak prostě nějak vzniklo. A všimli jsme si taky všichni toho, jak se zlepšil stav naší planety, když jsme prostě všichni byli na To prdeli je doma. taky pravda. Jak se všechny zvířata začaly vracet tam, odkud přišli. Well, yeah. No, protože jsme je potom teď vyhnali my. A... To řekl strašně jak nějaká babka. A já to tam taky nechám. No ne. No. Já se omlouvám. Já jsem to ale... Hráváš?
Jo, ne. Dobrý. Já jsem to ale potřeboval říct. Řekni to. Já jim to povím. Pověz to. Já jim to povím. No prostě já To je jsem Filovo si... oblíbený. Já jim to povím. Já jim to povím. Každopádně já jsem si všiml, nebo ono se o tom normálně mluvilo, já jsem si toho fakt jako nevšiml, jo, mně to bylo jako v skutku jedno, ale zpětně jako vím, že se jakoby hrozně zlepšil, protože že jo, nelítaly letadla a hrozně se jako zlepšil stav naší planety a všechno bylo jako fajn, ono to vlastně jako venku třeba bylo hrozně pozitivní celý. No ono Takový. to tak obecně bylo takový, je hrozně Čistší. crazy, že se vlastně celá planeta, ne asi všichni, ale většina se prostě jakoby dohodla, že prostě Je to hustý, budou no. tyhle opatření, víš? Jo, to je hustý. A prostě jako fakt se to dodržovalo. To je úplně hustý. To je mega hustý. Že se vlastně jakoby fakt se svět zastavil Svět se mega zastavil, byl úplný ticho. a bylo všechno takový jiný trošku. Teď byly záběry z Prahy, kdy prostě se jakoby Já si do pamatuju. Prahy nahrnuli zpátky všechny zvířata. Tam bylo úplně hejna ptáků Tak a to tak. nevím, Já se ale- mega pamatuju. A tam byly záběry na úplně tichou Prahu. Tam nic To jo, to nebylo. si pamatuju. To bylo šílený. Takže já si pamatuju, že to bylo jako crazy. A já jsem si říkal, a ještě jsem si to fotil, že si pamatuju, že jsem šel po prázdném Václaváku. A že jo, najednou to bylo úplně šílený pro nás, že vlastně všechno, nikde nikdo není. Apokalypsa. A bylo to divný. No. Jenomže my jsme si na to zvykli a pak když vlastně jsme šli do míst, kde je prostě víc lidí najednou, tak nás to začalo hrozně štvat. Aspoň mě. Že já si pamatuju, že do té doby jsem si vlastně nevšiml, že mi vadí tolik lidí. Ale potom zpětně, když se to prostě 2 roky zpátky, všechno je zase stejný, Václavák je narvaný, tak mě to tak začalo hrozně, vlastně jsem si uvědomil, jak hrozně mě to štve. No ale abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct, pamatuju si, že jsem šel po prázdném Václaváku, fotil jsem si to a říkal jsem si, tyjo, tohle to jednou prostě ukážu, až budu starý. Jakože jsem šel po prázdném Václaváku. To už nikdy nikdo nezažije zase. Já jsem to zažil, ale ne v covidu. Takhle, chvilku po covidu, když šel člověk třeba okolo 8 ráno na Václavák. Dneska je tam okolo 8 ráno hromada lidí. Jako Jo, jako Protože know turisti. myself. No že jo. ještě tady nebyli moc... Ale třeba 2 roky po covidu, když jsem šel okolo 9. hodiny na Václavák, tam bylo prázdno, už 2-3 lidi. To bylo šílený. Já si pamatuju, že jsem To je byl jako super. crazy. I was crazy. Já jsem byl zvyklý na plný Václavák. No právě, a pak to bylo hrozně super to vidět jakoby prázdný. Ale pak jsem si vlastně zvyk, jak je to prázdný, a štvalo mě, že tam jsou ty lidi zase. No, S tím nic neuděláme. s tím už nic neuděláme. Nebo pokud jako byste byli Každopádně- schopni, tak nám to nevadí, ale dobrý. Každopádně, ježiš, Nevím, co jsem řekl vůbec. já taky nevím. Ale pojďme k dalšímu tématu. Tak já mám téma. Já mám taky téma. Tak ho začni. Klidně ho řekni. Ne, ty ho řekni, protože já jsem začínal taky Dobře. něco, nevím. Tak vlastně, jak to bylo omezující, jo? Že vlastně všechno najednou trvalo strašně dlouho a bylo to všechno náročné. Taky táhlý to bylo všechno. Třeba já jsem v tu dobu jakoby se motal okolo filmu a tak a pamatuju si, že prostě jsem měl hrát nějaký kompars na Barandově, na nějaký zahraniční film a byla to prostě jakoby, nebyla to jako role, ale byli jsme v přímém kontaktu s tím hercem. Mhm. Jo? A pamatuju si, že tam bylo strašně moc opatření. Že jsme si měli udělat, že jo, samozřejmě covid testy všichni. A že to bylo nějak jako, že jsme museli mít dva negativní, aby jsme mohli natáčet. A pamatuju si, že kostýmky byly úplně divný, protože prostě všichni tam nosili roušky, všichni tam museli být rozestupy prostě a tak. No a pamatuju si, že když jsme to natáčeli, tak vlastně my, jelikož jsme byli v přímém kontaktu s tím hercem, tak jsme museli být jakoby chráněný v uvozovkách od těch normálních lidí, co se pohybovali na place. Takže vždycky, ono to bylo nějak jako, že červený světlo a zelený světlo. A vždycky, když tam bylo červený světlo, tak my jsme tam jakoby nesměli a pohybovali se tam jako, já nevím, osvětlovači, kulisáci, blablabla, všichni.
A natáčelo se to vevnitř ve studiu. Prostě tam byl green screen všude, dokola obří hala, green screen a uprostřed byla postavená taková chajda, prostě z prken stlučená a když si vešel dovnitř, tak byl jako na zámku, to bylo úplně hustý. No každopádně si pamatuju, že to takhle bylo, že bylo vyhlášený nějak to červené světlo, nebo jak se to jmenovalo. A my jsme museli čekat mimo ten ateliér. Oko má koče. Mega. No. Pardon. Red light, green light. No, každopádně. Si to pamatuju, že to bylo takhle. A my jsme měli nějakého svého asistenta, který jakoby dělal všechno, co my jsme potřebovali. Jakože prostě nás odvedl, kam my jsme potřebovali a dones nám jídlo a takový blbosti. A ty jenom. Potřebujeme 15 sukní od Calvina Kleina. Už volá Demašelie? Kinda. Ne, ale on se tam prostě o nás staral a já si pamatuju, že já jsem se cítil hrozně jako nějaká celebrita, protože my jsme nemohli mít roušky, protože jsme byli jako i nalíčení a tak, takže aby jsme si to nesmazali, tak jsme nemohli mít roušky. Ale museli bychom být ochráněni od těch jakoby lidí, který by tam teoreticky mohli mít jako covid. Takže vždycky se pak zhaslo to červené světlo, všichni, co tam neměli co dělat, jakoby odešli a pak jsme tam teprve mohli jít my a ještě od nás jakoby drželi rozestup, takže my jsme tam prostě, on nás tam vždycky jako přived do toho ateliéru a prostě měli jsme tam možná i svoje židle, nebo já už nevím. No ale bylo to vlastně divný, ale super. A k tomu mám hodně storek, jakože zrovna k tomuhle jsem tam zaspal. Ono se to natáčelo 2 dny a já jsem zaspal 1 den. To bylo crazy. Mě kurčí v břiše. To bude. No, zaspal jsem a bylo to vtipný. A pamatuju si, že jsem se probudil. Já bydlím od Prahy tak 40 minut, jo? 50. Fajn. A já jsem se probudil v tu chvíli, co my jsme už měli být na Barandově. Tady jsem se probudil. Takže jsem volal tomu pánovi a říkám, jsem zaspal. Prostě jsem zaspal. A on, to je blbý, ty jsi v těch minulých záběrech, ty tady musíš být. A já, to prdele. A já běžím na vlak, jo, já prostě... To tě nezjebali, že jako... Čas znamená peníze! Ne, nezjebali. Ale jakoby, on říkal, jo, tak to je blbý, tak dělej, jakoby. Takže jsem vyběhnul, ani jsem se nevyčistil zuby. Vyběhnul jsem, prostě běžel jsem na vlaku prostě, že jo, byl jsem ve vlaku. Tak jsem mu volal, že jsem stihl vlak a že se tam budu co nejdřív. A on, jo, tak dělej. Přijel jsem do Prahy, vyzvedl mě tam taxík, který jsem si objednával. Ještě nějak 3 mi to zrušili. Čtvrtý mi to přijmul. Já jsem do něj naskočil a říkám, na Barandov, hned, rychle jedem, platím pokusy. To jsem neřekl. Ale říkal jsem, rychle, jo? A on, jako fakt rychle a já, jo, rychle. A on na to fakt šlápnul jak magor. A úplně letěl po té Praze, to bylo hustý. No a pak mě vykopnul to před Barandovem. Si představuji tu novu, jak tě vykopne z toho auta. Ještě jsem tam poslal nějak pajdu jako dýško, aby, nebo 100, no to asi ne, spíš pajdu. To je moc. A pamatuju si, že mě nějak zadním vchodem přitáhli do té kostymérny. Všichni, asi 4 lidi se na mě vrhli. Jeden mi dělal make-up, druhý mi dělal vlasy, protože my jsme měli nějaký paruky. Třetí mě oblíkal do toho, protože my jsme měli punčochy a takový srajdy. A prostě mě tam oblíkali 4 lidi, bylo to crazy. Pak pro mě přijelo auto, aby mě odvezlo na ten set. A víte co? My jsme tam ještě 1,5 hodiny čekali, než se začalo natáčet. To je normálka. Takže já jsem se nestihl ani nasnídat. No. A čekalo se. Ale pak jsem se nasnídal a byla to zahraniční produkce a bylo to super, protože tam bylo strašně moc dobrýho jídla. To bylo super. A jak jsme měli ty drahý kostýmy, protože oni to šili přímo na nás. Tak oni nám dali pláštěnky, aby jsme se to neušpinili. To bylo hustý. To bylo vtipný. A bylo to dobrý. Já na to vzpomínám docela rád. Já. Ale od covidu jsme se dostali teda docela daleko. Hodně daleko. Měl jsi rád testy? Covid testy? Já jsem se vždycky ve škole modlil, abychom měl pozitivní vakcínu. Chápu. Ale my vždycky jsme ale byli takový... ti to? Jako?
No, jako jednou mi to bylo fakt nepříjemný, kdy mi to zarazil úplně takovej pán hrozně, nebo pán, on to byl kluk tak v tvém věku, Já jo, jsem tam měl prostě. jednou krev. Hezký. Ale já si myslím, že mě tam jakoby, jsem tam měl stroupek asi. Jo, tak mě zase jeden takový kluk, který to dělal asi očividně dost poprvý, nebo já fakt nevím, tak mi to zarazil úplně, a já, ježišmarja, to je jako docela hluboko. Udělal ti to, jak se to jmenuje? Lobotomii. Jo. Nebo mi spíš chtěl asi vytáhnout mozek nosem, jako, já nevím. Prostě, jako to mi fakt bylo nepříjemný, ale jinak mi to bylo docela jedno. Nebo já nevím. Mně to jako bylo nepříjemný, ale v pohodě. Pamatuju si lidi, kteří si měli strašně problém. Ne, to nemůžu, a já uklidni se. Bojím se, Jsi nebo... dospělá. No, Dělej. já si pamatuju, jak oni hrozili, jako že se bude testovat, jakoby, jako, já nevím, jak to říct, že se budou dělat, jakoby, Hráváš? jo, že se budou dělat, jakoby, výtěry, ne z nosu. To, A já jsem se toho hrozně bál. ale Já to říkal, byla, já si pamatuju, že to byla jako nějaký vtip, no, ale jako ne, to nebyl hodně vtip. lidí to vzalo vážně. Ale oni to fakt jako psali do článku, že prostě, hele, asi si to bude testovat takhle a já, no tak já už v No životě to nevím, nastal nějaký debil, aby si udělal prdel z lidí. No jasně, Jakoby. ale napsal to třeba 5 portálů, nebo něco takového, fakt Tak jako to hrozný. hodně skopírovali. No ale prostě, jako fakt jsem byl říkám, to nedám, Doslova. to nedám, prostě, takže to jsem se fakt bál, naštěstí to nikdy nepřišlo. To je skvělý. A jsem strašně rád, že to nějakýho joudu nenapadlo, protože bych ho proklínal do dneška. Jak fakt bych se zavřel doma nikam. A to je to, co jsi chtěl říct, nebo ještě máš něco? No, ještě jsem chtěl říct, že vlastně jsme si navzájem všichni přáli covid v té třídě, protože... Hezký. Nebo mě tam moc lidí nemělo rádi, ale děcka jako byly takový, že jo, ale tak třeba budeš mít covid a půjdeš domů. Wow. A my se svou kamarádkou jsme byli takový, chci domů, tak prosím, co tam 2 Já si čárky. pamatuju, že my jsme vždycky chodili do ateliéru a jako museli jsme si to udělat. My A vždycky jsme byli ráno. takový, jako vždycky s kámoškou, jako, ty vole, Prosím. třeba no, ale jako nepovedlo se to. Ale měl jsi někdy covid? Ne. Nebo, jako hele, já jsem to neměl potvrzený, ale podle toho, čím jsem si prošel, tak nějak usuzuju, že jsem to možná mohl prodělat. OK. Ale nikdy v životě jsem nedostal pozitivní test. A to se cení. A to se cení a já jsem na to pyšnej, ale myslím si, že jsem to stejně měl. OK. Takže takhle. No, ale nikdy se mi nesplnilo přání, že bych měl 2 čárky. Já jsem ho měl. Bylo to blbý. No. Bylo to po covidu až po tý, jakoby, až když to bylo jako fakt jako rozpuštěný. Jeli jsme Boots. s kamarádkama do Francie. To bylo tohle. To bylo hrozné. Bylo to super, ta Francie byla super. Mega jsem si to užil. Můžu? Chci tam znova, mám tady někde fotku. Nevím. Ne. Vítězný oblouk. Tady, ano. Vive la France! Vive la France! Bonjour! Ať jedí choláše! Croissant. No, byli jsme ve Francii, bylo to hrozně super. A tady je Malta. Tam jsem taky byl, tady je Londýn. Tady taky. Tady je Praha. Tam mě moc nezajímá. A Každopádně- tady nikdy není to nejdůležitější. Food. To tady je. No, takže měl jsem ho. A kde jsem to skončil? Že jste jeli do Francie. Jo, děkuju. Byli jsme ve Francii, bylo to fakt super. Ale když jsme se vraceli, tak si pamatuju, že už na letišti jsem cítil, že mě jako hrozně pálí v nose. A jako bylo mi tak jako... Pamatuju si, že jsem se cítil hrozně divně, ale přišlo mi to, že to je jenom tou rouškou, protože já jsem měl, ne roušku, ale ten respirátor jsem měl. A že jo, to jsem normálně musel nosit. A my jsme šli nějak tou uličkou do letadla a já už jsem cítil jako fakt, že mě pálí v nose a já jsem si říkal, Ježišmarja, to je z toho respirátoru prostě, víš, jak je tam suchý vzduch a tak. No, dobrý, doletěli jsme, spal jsem u kámošky, protože jsem říkal, hele, už je pozdě, já u tebe přespím. A ona, jo, tak ráno půjdeme na brunch, to bude úplně super. Takže přes noc mi bylo šíleně zle. Vůbec jsem se nevyspal.
ráno, když jsem se probudil, tak ty vole, já ani nevím, jak to popsat. Já jsem se cítil, jak když máš chřipku, angínu, všechno dohromady. Prostě já jsem byl strašně zesláblej a já jí říkám, hele, já ten brunch asi nedám, já pojedu domů, mně není dobře. A ona, jo, v pohodě. Já vám říkám, oni bydlej, já nevím, 10 minut od Hlaváku. 15. Já než jsem se tam dostal, mě bylo tak strašně zle. A byl jsem strašně jakoby, fakt jestli znáte takovou tu únavu, takovou tu nemocniční, jakože nemocenskou únavu, že ti je fakt jako zle, tak to jsem měl. Já si pamatuju, jak jsem úplně trpěl, že jsem šel do toho vlaku a už jsem byl fakt vyčerpaný a už jsem si říkal, já už chci domů prostě a byl mi fakt zle. A pak jsem se dobelhal až sem, takže jsem si lehnul a já mám pocit, že já jsem spal třeba 16 hodin. To bylo hrozný. A já vám říkám, já jsem třeba 2 týdny z toho fakt jenom prospal. To tělo bylo tak strašně unavený, já jsem tomu nevěřil, jakože, že by to mohlo být tak crazy. Ale já nevím, co se mi to stalo, ale prostě to bylo šílený. Fakt ještě jsem volal mamce, jakože, hele, asi mám covid, není mi dobře. No a prostě byl jsem tady sám, že protože oni byli doma a já jsem fakt jakoby prospal fakt třeba 2 týdny, jakože fakt jsem jenom spal a pil, to bylo šílený. A vlastně mám pocit, že jsem nešel 2 měsíce do práce, ani do školy. Já myslím, že ono to zní hodně, ale já mám pocit, že fakt 2 měsíce. Protože mě furt vycházely pozitivní testy. A bylo to lepší, ale pamatuju si, že se mi motala hlava hrozně. A vycházely mi pozitivní testy. Bylo děsný. A já si pamatuju, že prostě jsem vždycky vstal z té postele a úplně jsem byl takový jako, ty vole. A fakt se mi motala, došel jsem k doktorce, udělala mi ten test z nosu a ona, hele, už je to dobrý, už ho nemáte. A já se ale necítím jako dobře, mě furt se mi motá hlava, jsem unavený, nemůžu moc dejchat. Já mám astma, já obecně jako moc nedejchám, ale... Obojživelník. Kinda. Ale jakože tohle už bylo fakt moc, jakože už zadejchával jsem se po cestě jakoby do schodu do prvního patra, halo. To se mi jako nestává. To jsem Luky, já? Co mám dělat? Super, astma. No a byl jsem u doktorky a ona, tak uděláme jako ten test z krve, tak jsme ho udělali a ona mi napsala, jako, že mám covid a já, ty vole, super. No, takže bylo to dlouhý, bylo to třeba na 2 měsíce a bylo to fakt nepříjemný a to bych asi nikomu nepřál. A bylo to poprvé, co jsem se kouknul na Pána prstenů, protože jsem měl strašně moc času. A taky další věc, celý jsem ho prospal. Pamatuju si útržky. Piliu Vervix? Tak to bylo tady tak to je dlouhá vsuvka. To je krásná story. Bylo to úžasný. Takže tak, no takže já mám taky takový příběh se spánkem, co se covidu týče. Já jsem covid neměl, ale I am vaccinated. Je taky. A jsem vaccinated celkem asi 3krát. Já taky myslím. Nebo 2krát? Vždycky, když mi dali tu vakcínu. I almost died. Já jsem byl úplně v prčicích. A no takhle, dostal jsem vakcínu. Dostal jsem vakcínu a vždycky jsem prospal následující třeba 2 dny. I was crazy. A jo, a teď I was going crazy. Ale jakoby ono by se mělo odpočinout. Jo to jo, jenomže I was sleepy as fuck a bolelo mě úplně celé tělo potom. A to je normální? Strašně moc. Já vím, že to je normální, ale jakoby I was scared. Scared as fuck. Vždycky byla ruka jenom. Jo, tak jako to samozřejmě nejvíc, jo, ale byl jsem úplně fajzlu. Ta 3. už byla docela v pohodě, až to bylo takový podezřelý. Říkám, co přijde. I když? Máš pravdu. Já jsem první měl úplně v pohodě, to mě jenom bolela ruka, ale když jsem měl Ta tu druhá, druhou, ta byla šílená. ta byla blbá.
To bylo úplně divný. No oni totiž přicházeli úplně nový jako i odrůdy a my jsme hlavně museli, no jo, byly Ale asi ne. 3 druhy vakcín. Jo, to já si pamatuju. Jo. Ale ono to je tím, že já mám pocit, že ta druhá je vždycky horší. Jo, je, ale takhle, my jsme ještě si museli dávat pozor, protože máme trombofilie. A ono si nemůžete, bez nás, vsuvka, trombofilie znamená, že máte prostě poruchu se strážlivostí krve a krevních destiček. Myslím. A někdo to má, že moc málo a někdo to má, že moc. A to jsem já. A pokud se vám krev sráží moc, tak to znamená, že můžete mít plicní embolii, mrtvici nebo infarkt. Protože se v krvi tvoří jaký cucky a to není dobrý, když vám vlítne jako do nějaký tepny. Jo. Takže musíte žít trošku jako lepší životní lifestyle. Spíš do srdce, ne? No, tak srdce, tak aorta, že jo. Když tě vlítne do aorty, jak seš jako docela cooked. Nebo když ti to mrtvej. nebo když ti to vlítne do cévky v mozku, nebo když To je ti to vlítne blbý. do plic. To je To je fakt blbý. blbý, to nechceš. To je No, blbý. každopádně si nemůžete píchnout, co chcete, nemůžete si vzít, jaký chcete prášek, nemůžete brát hormony, pokud by nějaká slečna chtěla brát antikoncepci, prosím vás zjistit. Fakt? Jo, zjistěte se, no hromada lidí kvůli antikoncepci skončilo s plicní embolí. Oh. Takže slečny, pokud někdo plánujete brát antikoncepci, tak si nejdřív zajděte na krevní testy, zdali nemáte trombofilii. Okay. Každopádně, my jsme si fakt nemohli píchnout, co chceme, takže jsme museli zjišťovat, kterou si máme píchnout. Mm-hmm. No I was scared, že jo, protože tak jako nechceš úplně chcípnout, prostě nechceš chcípnout jako ještě před 20 třeba, jako. Prostě nechceš. No prostě nechceš umřít, jako kvůli tomu, že se vlastně necháš jakoby očkovat, abys nezemřel. Jako co to je za logiku prostě. No, takže to ohledně jakoby vakcíny, no. To bylo fajn, ale já mám takový jako vzpomínky, teď, když se vrátím k té karanténě. Tak jako co se té karantény týče, tak třeba mamka začala jakoby hrozně jakoby pracovat s tím, co máme jako doma, že prostě pekla domácí chleba a každý den jsme se prostě probudili a měli jsme domácí chleba, na to prostě máslo a domácí džemíky a bylo to vlastně strašně fajn. Vždycky prostě u té online výuky já jsem si tam prostě odlupoval tu kurčičku a byl jsem jako tak jo. Takže to bylo fajn, pak pekla housky. Takže jako tohle to jsem měl takový jako pestrý, co se jako týče toho, že jako my jsme neupadli do žádný deprese, jo. Že třeba spousta lidí, což jsem jako moc nepochopil, ale rozumím tomu, se jakoby strašně hroutilo, ale že se hroutilo, což chápu, jakoby někoho to mohlo fakt jako vyděsit. Ale takový ty učitelky na té online výuce, kdy jako se hroutili před těma dětma a byli jako prostě to je hrozný. To jsme třeba zažili my. Jsme byli jako cože? Prostě se hroutili učitelky kolikrát, jakože z karantény, že jako to nezvládali psychicky. I jako různě na internetu kolovali videa těch učitelů. No prostě je random strašně, jako nevím, nebyli jsme v žádný depce, jakože třeba když byla zima, tak to bylo jako strašidelný, ale třeba jaro, léto úplně v klidu. Já jsem byl snad celý covid v té Praze, No, pak jsem Praze. byl tady, myslím, Tak ono to trvalo třeba 2 ale roky. jakoby naši jakoby dělají práce, kde prostě, která prostě jela i přes ten covid, takže oni neměli moc čas pít a vařit, no. Takže my jsme jeli furt stejný lifestyle. Which is fine, jako, no. Ale Takže my jsme jakoby- neměli čerstvý rohlíky. To jenom my, jo. To je jenom oni. To je jenom my. No, a pak mamka udělala prostě obrovský nákupy na košíku, že musíme si udělat zásoby. Říkám, She was this girl. what do you mean, bude válka, nebo co? Ale to hodně lidí jako Hodně lidí říkalo hlavně, že šílelo. to je... A já mám pocit, že mamka taky koupá mouku. Mamka koupila mouku, těstoviny, rejži, takový ty trvanlivý věci koupila. Koupila strašně moc věcí v plechovkách. Říkám, okay, this is scary. This is scary, don't do this to me. Tak to ne. Tak Ale to I ne. was doing fine, já jsem se hlavně o karanténě hrozně rozpek a dělal jsem si jako zdravý snídaní, já jsem si dělal takový ty jogurty z ovoce a tak, jakože jsem si sám udělal jogurt jako vlastní. Oh. No a takový ty jakoby Jo. ledový tříště z ovoce, nebo jak se to jmenovalo. A na tom si měl chia semínka. Fakt, I was doing great. A hrozně jsem se rozvařil a pekl jsem a I was doing well, jako in this way. To mě jako hrozně bavilo a hrozně, jako měl jsem na to čas a energii. To bylo fajn.
To bylo moc fajn, no. Tak to já ne. A pěstoval jsem si kytičky. To já jo. Já Hodně kytek. No jenom, že já jsem si fakt dělal na zahradě záhonky a prostě jsem Ne, si tak to je pěstoval. vnitřní rostlink. Jo. Začal jsem pěstovat. Ale to já taky docela, no. A tak. Já jsem si zase našel oblibu, protože jsem dostal v covidu k narozeninám pokojovou kytku a no prostě jsem se o ní staral. To je hezký. Jo, to bylo fajn. To je dobrý. Já jsem hodně hrál na počítači. Simíky. Simíky House. A Ty pěstoval hrajete- jsem kytky. Ty hraje teď u mě mimochodem. Yes. Pěstoval jsem kytky ale jako nic moc zajímavého jsem přímě nedělal. Já No. jsem měl zase zajímavou karanténu. No, takže nic moc zajímavého jsem nedělal. Hmm. A já si myslím, že to asi ukončíme, It's protože time. už je to hodina. No a za 12 minut nám dojde místo na SD kartě, No, takže takže to je já čas. si myslím, že enough. Každopádně. Vy se nám můžete podělit Už s tím- nebudu říkat každopádně. Je to jedno. Do příště se to naučím. Vždycky, když řekne slovo každopádně, tak já na ně bafnu, nebo něco takového. Začne se toho bát. Každopádně. Ah! Tak děkujeme. Ne, ještě potřebuju něco říct. Tak technická vsuvka. Ne, to není technická vsuvka. Aha. To je ještě ohledně koronaviru. Takže nejdřív, ono se taky během covidu rozjel velký bizár na sociálních sítích, protože na to všichni měli čas, takže si pamatujeme. Koronavirus, ratatata. Ondy Mikula? Nevíš? Ne, Ježišmarja, já mám to to asi jenom vy. já To to sem ne. vložím. Potom byla taková písnička. Jo, ale jo, písničku si pamatuju. Písnička s nějakým fernetem. Ne, já si pamatuju Korona písničku. Nějaký rap možná to byl. Tak Ne, já já si nevím, pamatuju, ale vím, že to byla nějaká... někdo zapíjel koronavirus s fernetem a flaškou piva a něco takového. Takže to jenom, jakože to pak najdu, když tak. Ale to jsem jenom chtěl říct, že si ještě vzpomínám na tady ty. A hrozně jsem tou dobou sledoval Báru Votíkovou, která dělala, myslím, vlogy, jak zvládají karanténu, myslím, nebo Tak to si nepamatuju. nebo Luboš Kulíšek. Luboš je celkem fajn. Ten. Jo, co Ok. jsi sledoval třeba během karantény? To mě zajímá ještě, taky zajímavý téma. Já se omlouvám. Asi jako nic. Fakt? Jako já jsem sledoval prostě TikTok. Aha, já jsem mega sledoval YouTube. Já jsem byl teď jako hrozně YouTube kid, jo. Prostě já fakt jako, já miluju YouTube. Já taky. Já jdu spát a pustím si video na Jako YouTube. mě baví, já mám rád YouTube, ale vadí mě ty reklamy. Jo, tak to já z nějakého důvodu Tam jsou furt jenom reklamy. umím ignorovat, ale já ne. fakt strašně, já jsem tou dobu sledoval, Já bych chtěl zpátky vrátit takový ten klasický YouTube, který prostě byl v roce 2016 a nevím, co jsem chtěl říct ještě. taky nevím. No. No. Prostě YouTube byl fajn teď. A prosím vás, v karanténě jsem viděl asi 50 000krát Mamma Miu. Možná proto to dneska umím. Okay. Na spaměť. Já jsem taky viděl spoustu filmů a už si žádný nepamatuju. No, takže my se s váma teďka rozloučíme, protože už nás nic nenapadá. Už nás nic nenapadá. Omlouváme se za technické potíže, které nastaly. Všechny napravíme. Myslím, že ještě nějaký nastanou, protože začínáme, ale tak s tím počítáme. Mě hrozně kručí břiše. He's speaking. He's speaking. Oh, Captain speaking. A máme tam ty jogurty. Takže lidi, my jdeme Dáme jíst, si jogurt. protože já mám hlad. Já ani ne, ale... Já jo. břiše. Já docela jo. No, omlouváme se za technické potíže. Hmm. Snad to bude lepší pro příště. Doufám, že se nám povede vybrat nějaká hudba, která nevadí Spotify, protože mě to It's intro annoying. stalo hroznou práci. No, A moc rád bych ho my si to měl když tak jakoby- sami naspějeme, děláme pom, Možná si to naspíváme my. pom, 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 pom. Zrození A děkujeme, je dobrý. děkujeme, že jste nás dokoukali až sem. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Doufám, že se vám bude líbit i další díl a další a další a další. A že nás budete sledovat. Sledujte nás na Spotify, na YouTube a na Na všech věcech. Hero Hero taky. máme taky, ale A máme Instagramy, ty jsou tady. já je tam tentokrát fakt dám.
Tady někde nad Tady náma. někde budou, a když ne, tak prostě jsou v popisku. Nebo tady? Jo, nebo... Někde tady. A nebo, no, někde prostě budou. Takže ještě jednou, kde nás můžou sledovat? Můžu následovat na Spotify, YouTube, Hero, všechno máte v popisku, Instagramy, TikToky, A to stačí. OnlyFans. To ne. To ne, Twitter. To my nemáme. To my nemáme. Filipe. Nemám. Ježiši. Fakt ho nemám, já ho nemám. Je tady něco, co nevíme? Ne, fakt ne, přísahám, jako fakt čestný. To je dobře. Každopádně doufám, že jsme nás všimnili den, večer, ráno, jízdu v Odpoledne. autě, jízdu ve vlaku, kdekoliv. Jízdu v autobuse, Kdekoliv, v v tramvaji, letadle. trolejbuse, Period. na koloběžce. Sdílejte nás, pokud vás to baví, ať se to dostane k co nejvíc lidem, protože to my potřebujeme. Jo. A tak? A tak? No takže my vám moc děkujeme. Pardon, já jsem trošku crazinko. Můžeme teďka rozjet, je úplně, a já jsem unavený. No, on mě rozjel. Jedu a teď- spát a on jde jíst. Takže Ty se jdeš mějte taky krásně. Jo, mějte A se krásně. Uvidíme se u dalšího dílu. Takže jste sledovali podcast Zrození Venouše. Zase ta moje ruka. To jsem dělal schválně už. Já vím. Takže ahoj! Bye.